Co se to musel dít tady pro to svetra dneska, vítám další videa. A dneska si zase zahrajeme tady na tu hru, znáte to, klasická hra. Ve Spárech legend, sběratelská edice. Koupil jsem si novou trofej. Nebo spíše novou trofej. Tak jsem zvědav, co se bude dít, až budeme smět třeba do těch dvou baráků. No. Tak tady je ta naše Cthulhu a střelíme jí. No, tak naštvou, ale... Rampok. Tak se vezme minci a... Co? Jo, tady, jasný. OK, tohle už zvládne, takže první tady vidím hvězdu, tohle, náhrdelník, tam tady někde byl. OK, tak jo, dárek, ten tady je, tady. Pepř, tady. Lava, tady. Barvy, tady. Peníze, tady, hulka, to tady někde byla, tady. Čarovnický klobouk tady. Pravítko. Prsatko ne. Čistomeček. Je, počkej, já jsem zapomněl zapnout zvuk. Sorry. Klec, tu jsem tady viděl už někde, ale kde to jenom bylo? Kde je? Tady slon? Jo, teď mě bolí hlava zase. Tak tady. Tady. No a poslední je ten královník. Ale další penízek. Dobře. Jasný. To bylo, já jsem to tady nikde viděl. Ale kde? Někde to tady musí být, já jsem to tady někde viděl, sakra. Tady, mám ho. Jo, jo, já už vím. To si vem, kámo, to si vem, jako dárek. Ježišmarja, mrtvola. To je tak trošku raním. Lokace dokončena, už zase. Tak jdeme k tomu portálu. Jdeme do něho. A tady dáme ten poslední znak toho. A jsem zvědav, co se asi s tou Cthulhu stane. Nebo... Já. To je pomsta, ty jedna nevrlý zvíře. Jen padej do podsvětí.
co teď? Jo. Jasný, celý se to tady bortí. Profesore. Ano, porazili profesore. Já jsem vám říkal, že nám dá kousek toho amuletu. No, našli jsme kousek amuletu. Dobrý. Haha. Tak máme první část za sebou. První část amuletu. Tak, a je to. Yes, máme to hotovo. Teď bereme na Robinson Crusoe. Robinson Crusoe. Sice nevím, kdo to je, ani to neznám, ale vím, že se tak jmenuje Robinson Crusoe. Ani ho neznám, ale no, někde jsem to jméno slyšel. Vždy jsem miloval muž a pokoušel se to stát na nějakou báječnou dobu. Konečně se vydávám za toto pušení na lodi směřující do Amerika. Dva týdny po letu nás zasáhlo několik velikých bojů. Příroda zpečetila osud našeho. Jutok jediný přeživší, jo? O 28 let později. Robinson Crusoe, Zajímavý. Ale docela taky musel udělat hodně práce. Koho pak to tu máme? Mé jméno je Robinson Crusoe. Co vás sem přivádí? Hledám svého bratra. Pohřešuje se už několik měsíců. Mám něco, co vám může pomoci v jeho hledání. Ale nejprve musíte pomoci vy mě. Postavil jsem vor, schopný doplout do míst, kudy vedou obchodní cesty. Ale vše je marné bez kompasu. Přineste mi kompas a já vám dám něco, co vám pomůže v hledání bratra. Jo, tak ty seš teda. No. Ty seš teda pěkný vy. Tak toho třeba mají zneme lopatou, nebo? Bez kompasu se z ostrova nedostane. No jo, no tak. Jako, můžeme, mohlo bys to ale zkusit. Jo, želvo, klíč, mince. Hele, další. Dá se tady někam jít, nebo nedá? Jasný. A to tady vykopem, truhlu, dáme do ní klíček. Sekera. No a tou sekerou bychom mohli něco dělat, ale nevím, kam mám jít. Tady se nedá vůbec ani někam jít. Jo, tak takhle, ježišmarja, to je. No jo, ale já na to nejsem tako zvyklý, jo. To všechno, možný to. Tak to se sekáme sekerou, easy. Tak hustý, no. Jo tak, jasný. Jo, tamhle je loď. Jasný. Něco tomu chybí. Tak to ještě rozsekáme ještě navíc. Aha.
Máme jedno poleno. No, teď ještě potřebujeme tohle. No, a můžeme plout. OK, zajímavý. Kormidlo, to sem dáme. A jedem. Bowlingová koule, to dáme sem. Tak. Teď to stačím nabít a už poletíme. Jedna mince, tady něco dalšího. To s takovým gumou třeba, nebo... Tam další mince. Ale už jich mám docela dost těch peněz, aby jsem si mohl něco koupit. Lapač snů? No, si to ještě rozmyslím. Ale... No tak jako ten lapač snů. Ten vypadá krásně docela. Jo, taky jste si mohli všimnout toho, že já jsem si taky koupil od minulého dílu tady ten psací stroj, takže je dobrý. Úžasný. Dobrý. Takže, co tady máme dělat? Torč. Máme torčku, ale jenom k ničemu. Zapálíme to. Ale potřebujeme torč. Počkat, co? Jo, jest. Tak já si vezmu torč, zapálíme si ho. Pláž. Loď. Češišmur, já jsem se tak lekl. Ho třeba zapálíme? No vidíš, kamaráde. Já jsem totiž borec. Tak bacha, budeme střílet. Bacha, bude rána. Zacpávám si uši. To byla rána, tyjo. OK, zase další hodačka. Stři. Mám to. Nice. Pak ještě hax. Jak je myslíte? Ale už jsem ho tady někde viděl, ale už nevím kde. Ne. Tady, mamo. Dobrý. Tíše. Tady to vypadá hezky. Opice. Opice jedna. Hele, další část. Dobrý. Co s tím? Je to moc vysoko, tak... Tak to třeba zapalo, ať to spadne, nebo... Jo, tak to bychom mohli spálit, ne? Nebo rozsekat to něčím, nebo... Rozsekat, nebo se přitáhnout nahoru, nebo... Nebo já nevím... To je těžký poznat. Ach jo. To je opice jedna. Opičárna, tyjo. Počkat, ne. Je to správně? Nebo není, ne? Maska. Nebo počkat, nepatří to náhodou. Pyramida! Prosím, pomozte mi. Mé jméno je Pátek. Chtěl jsem pomoci svému kamarádovi v hledání kompasu, ale byl jsem zajat piráty. Prosím, osvobodte mě, nebo tu zemřu. Jdu tak pomoct, jo. No tak... To jsem teda zvědav, jak ti tam mám pomoct. Počkat, tak to uříznout, nebo... Hele, já ti zapálím. No, dobře, tak ne. No jo, ale... OK lidi, takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, či odběr. No a to bude asi všechno z dnešního videa, takže zatím čau!